Dobré ráno, já jsem se probudila, krásný, probudila jsem se opět se svojí náladou představovat. A protože už tak nějak dáváme dokupy náš byt, tak to asi nevydržím a předělám ložnici na dětský pokoj, protože jsme se rozhodli, že si koupíme sedačku, na které budeme spát. A dětem uděláme zvlášť dětský pokoj a já jdu teda na to, no. Takže jsem zvědala, se na to řekne Vládě, protože ten miluje, když něco představuju. A já jdu na to. Už se na to těším celý víkend, ale slíbila jsem mu, že to nechám až na pondělí, když tak. A zajímalo by mě, jestli jsem takhle narušená jenom já. Nebo je víc takových magorů, kteří prostě nejsou schopni žít v bytě, který se prostě nepřestavuje. Protože já přestavuju věci, byť prostě aspoň o centimetr. Prostě co měsíc, možná i častěji. A chápu, že to Vláďu vytáčí, ale já si prostě nemůžu pomoct. Takže my teď jdeme, nebo spíš já jdu na to. A jsem po snídaní. A jdu přestavovat, takže... Se vidíme za chvíli. Ground could pass us by, a thunderstorm, a lightning strike, as we hold each other tight. You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaf. Dobré ráno, no, tak já vás zdravím. Budu muset spojit tento vlog s vlogy nebo se záběrama ze včera, protože jsem včera už nezvládla nic moc natočit. A v ráno jsem se probudila a musím říct, že mě bolí v krku. Mám trochu rýmu, Vilém má rýmu a kašle, Emče má rýmu. Úplně paráda, fakt jsem šťastná. A ještě jsem si uvědomila, že jsem vám vlastně ani neukázala, jak jsem to tady představila. Takže to vám ukážu. No ale chtěla jsem jenom dát vědět, že tady na nás něco leze, ale protože sleduju nejlepší profil na Instagramu, který vám teda zazdílím asi dolů. Je to paní lékárnice, která sdílí super tipy na doplňky stravy. Vilém vyndává hrnce v kuchyni. Na doplňky stravy. A vždycky, co poradí, tak je top. Takže vám pak dám doporučení, dám vám to dolů do odkazu a natočím vám teda, jak vypadá pokojček. Tak, tady jsem Emči udělala takovej, že ona si furt hraje na obchůdek, tak než ji k Vánocům koupíme do opravský obchůdek, tak jsem ji vytvořila zatím takovej. Takhle, když člověk vleze, tak mají tady takovou herničku, týpíčko. Tady jsem Emči udělala spinkací kouteček, má tady knížky, plišáčky. Tady má svůj pelíšek. A tady je, máme skříně s oblečením, oblečení a za to já dávám tady dozadu naši madraci, kterou pak dáváme vždycky na sedačku. A tady ještě budou nějaké věci, ale teď je tam jenom taková hrací zóna. Tady prosím pěkně pan Rámus. Snídaní jsem nám tady udělala takovou omeletu, kterou jsem jakoby zatočila. Byla v takovýmhle tvaru. Vildovi jsem to rozkrájela na takovýhle proužky. A tohle je můj zbytek, co z toho bylo. Dala jsem tam hrušku, Emči hrušku okurek, Vildovi zatím okurek. A hrušku mu tady dělám v páře, ale asi ho dostane až na svačinku a místo toho dostane ještě jogurt k tomu. Ještě uvidím, ale teda zatím takhle vypadají snídaňky. A tento hrnek je teda teď můj úplně nejoblíbenější. To je ten z toho Pepka a pije se z něho úplně dokonale. Úplně ho miluju, asi si půjdu ještě aspoň pro dva. Love was found.
You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves in mid-August. Tak, my teď máme stres na kafíčko a na hřiště s našima milovanýma holkama Ivko, Zaringo a Meduško. Přijeli za náma na návštěvu a Vilém teďka spí a my jdeme teda na kávu. Ještě. Je, spadla, zvedneš ju? A ještě poslední mám. Tak to je jasný. Podívej, má. Kožíš? Dívej, jak se nastavila. Drbkej v kožičku. Tak my jsme se teda sešli. Natáčíme to už asi po čtvrté, protože vždycky se něco stane nebo něco řeknu špatně. Takže jsme se sešli, Ivka se Zarčou a s Meduškou šli na oběd. A uvidíme, jestli se s nima ještě setkáme. My teďka jsme taky obědvali, holky si dali kafíčko, Eliška si dala kafíčko. A já jsem si nedala kafíčko. A důležitá informace pro tento vlog. A co budeme dělat, ještě nevíme, takže to vám dáme vidět asi později. Ale chtěli jsme vás společně pozdravit. Konečně. Konečně. Takže se vidíme zase za chvíli. Jak padá mi dítě. Rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves in mid-August, and I've come out here to say that I love you. Full stop. I live in your thoughts. I think about you all the time. Jedem. No, shoot. Mami, nie nas pochy. Mam. Fuck off. Give up everything that... Tam leží na zemi. Tady. Podívej, tady. Teď máš ho u nožičky. U té pravé. Stojíš na něm. Ukáž. Yeah. A dám do kapsy. Do kapsy mi je dá. Super. No a tam je ještě zabalený. Tam vedle auta. Tam. Vidíš ho? So slow. Hold you in my arms, won't let go. The world around could pass us by. A thunderstorm, a lightning strike. As we hold each other tight. You're the rose in a... My jsme teď došli z toho DMka a tady je náš nákup, prosím pěkně. Eliška si tady vzala rtěnku, takovou krémovou, já jsem za kartáčky, emčí sponečky. Paní Emička si tam nenápadně propašovala tady tento hřebínek, všimla jsem si toho, když jsme zaplatili. Tady jsme jsem vzala křupky, vzala jsem svým dětem spoustu kapsiček, protože jich mám s nějakou velkou spotřebu.
borotalku, abych nesmrděla. Tady má Eliška křupky pro Teu a bombonky. Pak Eliška koupila na vyzkoušení tady nějaký mulťák od Baby Love, tak to říkala, že je zvědavá. Pak tady vlhčený ubrousky za sobičku. Pak mají tady vlhčený toaletní papír, který se dá teda spláchnout, což je super. A houbičky. Takže to je celý nákup. Tady kdybys běžela maraton. Jak mám tu rýmu. Tak a tady tyhle gumičky musím doporučit pro děti, co mají pidi vlásky. A nebo jemný, protože ty krásně drží, ale zároveň jsou hodně natahovací, netahaj, takže, netahají. A jsou, no, prostě jsou dobrý, ale vadí mi trošku, že mají jenom tyhle barvy, nemají žádný jiný. Ale tak co už. No. Je to holčičí. That's all.